Sedm desítek velkoformátových fotografií přivítá návštěvníky galerie Malovaný dům, kde byla ve středu 16. listopadu zahájena výstava nazvaná Podivuhodná Asie. Je nahlédnutím třebického cestovatele a fotografa Václava Petra do života lidí v Číně, Indonésii, Vietnamu a Japonsku. Nahlédnutím rozmanitým, fotografie nás zavedou do proslulých japonských zahrad, do hlubin indonéského vulkánu, ale také dají zhlédnout pohřební rituály divokého národa Torajů. A mnoho dalších zajímavostí, které většina z nás patrně nikdy nenavštíví. Václav Petr se letos dožívá významného jubilea. Má za sebou obdivuhodnou životní pouť, jejíž mezníky připomněl kamarád a rovněž fotograf Pavel Heřman. V reportáži přinášíme jen zlomek toho, co čeká na návštěvníky výstavy, která potrvá do 8. ledna příštího roku. Její zahájení doprovodil výtečnou hrou na kytaru Lukáš Krupička.